Asi každý chceme mít pod kontrolou svůj majetek, tedy dům, chatu, chalupu. V době, kdy nejsme přítomni, chceme své nemovitosti kontrolovat na dálku. Právě proto byl vyvinut systém domácí dálkové regulace přes internet TIMNET. Systém TIMNET nabízí komplexní a cenově velmi přijatelné řešení v regulaci topení, zajištění bezpečnosti nad vaší nemovitostí a ohřevu teplé vody, ať jste kdekoliv, v práci, v autě či na dovolené. TIMNET si můžete libovolně nastavit od regulace vytápění, ohřevu teplé vody, zabezpečení proti vloupání, včetně světelné prevence až po zalévání zahrady. Vytápění si můžete naplánovat v týdenním cyklu a zvýšit si tím pohodlí života. Systém TIMNET má dálkovou detekci a signalizaci nejen proti vloupání, ale i požáru, záplavě vodou, zamrznutí a řadu dalších. TIMNET můžete pohodlně ovládat z vašeho mobilního telefonu, tabletu či stolního počítače. S TIMNETem budete mít svou nemovitost vždy pod kontrolou. Nepotřebujete další ovladače. Dálkově můžete ovládat vstupní bránu či garážová vrata. Systém TIMNET vyvinula, vyrábí a dodává česká firma Timpex. Kontaktujte nás, rádi vám vše podrobně vysvětlíme. Vaše bezpečí a pohodlí má jméno TIMNET.